Ve dnech, kdy slunce nejdál dosáhne, sejdeme se u chvíle posvátné. Prvotní jiskra zazáří a vykouzlí úsměv na tváři. Divoká hudba přizve k tanci, Tak dostaneme šanci, ke vzájemné inspiraci. odpočinek, pohyb a kreativní design. To vše přinese nám letošní Divine. Přijďte za námi do Hořické zahrady, naladit se do radosti a dobré nálady. 5. ročník, 50 hostů, 5 stagí, Jeden duch a jeden kruh.